No to, co se děje kolem nás. Já když jsem šel tady do studia, tak jsem potkal studenty tady v ulicích uprostřed Prahy a ti mě zvali, ať jdu s nimi na filozofickou fakultu účastnit se týdne neklidu. To je zvláštní. Tady vláda přichází se zásadním návrhem, který má pomoci ekonomice dostat se z recese. A všimněte si, vysoké školy, studenti jsou nespokojeni s tím, co ta vláda dělá. Já si nedovedu představit. Promiňte, vy jako bývalý vysokoškolský pedagog přece víte, že zrovna vysokoškolští studenti nebývají úplně konformní k establishmentu, nebo snad ne? Ano, ale kdyby tato vláda myslela skutečně vážně nějaký program, nějaký pozitivní program, jak pomoci ekonomice, tak by se musel týkat vysokých škol, výzkumu. Nic takového vláda nepřináší. Ale to předpokládám, že není ten důvod. Opět svoji starou písničku. Rozhodla se, že ty peníze najde u důchodců a připraví o ně rodiny s dětmi. Přichází s takovými návrhy, jako je dokonce porodné. Rozumíte, jako ta vláda, když si podsekla příjmy státního rozpočtu v roce 2007, se čím si dodneska neví rady s těmi 80 miliardami, které jí chybí od té doby, a snížila daňovou kvótu naprosto absurdním způsobem, tak dnes chce dokonce podseknout i tu mladou generaci. Dokonce vezme porodné a připraví ten demografický vývoj takovým způsobem, aby zítra nebylo od koho vybírat daně. Situaci... To jsou absurdity. No, jak byste tu situaci tady řešili? Vy, sociální demokraté, no, tu situaci s rozpočtem, protože to, že ten rozpočet je hodně napjatý, to je možná spíš eufemismus, že je napjatý. No a proč je napjatý? Víte, jak je to možné, že kolem máme ekonomiky, na kterých závisíme, jako je Německa, která v loňském roce rostla víc než 3%. Ano, my se prostě zůstaňme v české ekonomice, prosím. No, protože ten problém není ve škrtech, ten problém je ve špatné ekonomice, ve špatné hospodářské strategii. To, že ta země dneska má tyhle problémy, není způsobeno západní krizí. To je způsobeno špatnými ekonomickými rozhodnutími v minulých letech. A cesta z toho nevede přes to, že budeme vytěžovat důchodce a obírat rodiny s dětmi, ale že najdeme hospodářský program. A toho ta vláda naprosto není schopná. Má nekompetentní ministry, kteří nejsou schopni dokonce ani čerpat miliardy z Evropské unie. Vy jste si ale teď jakoby vybral jenom některá témata, protože dva z vašich návrhů, to, co naopak prosazujete vy, mám teď na mysli zavedení daňové progrese a také změny u paušálů. To je přece prakticky totožné s tím, co včera projednávali ministři, o čem vláda uvažuje, o čem ještě koalice bude diskutovat. Já jenom, že tam vidím, jak si jisté průniky. Že už se vláda dostala k tomu, že se nelze vyhnout tomu, že v této zemi se musíme vrátit k progresivnímu zdanění. Ale vy takovou vládu chcete schodit, tak jakou to má logiku, pane místopředsedo? Protože tahle jednotlivá opatření neřeší ten základní problém. Jedna věc je, že ta vláda, kdyby už teda jsme chtěli šetřit, tak jako myslím si, že ta vláda naprosto podceňuje ty základní oblasti, ve kterých se šetřit má. To je vládní administrativa, která, rozumíte, ti nekompetentní ministři, kteří nejsou schopni čerpat peníze, ale kteří dále pokračují v neefektivním, nerentabilním spravování státu. Tam jsou podle mě obrovské úspory. A pak samozřejmě tady přijatý zákon o veřejných zakázkách není podle mě naprosto dostatečný pro to, abychom snížili to, co uniká v korupci z veřejných zakázek v této zemi. Chcete tedy vládu schodit, ale proč si myslíte, že tento pokus není předem odsouzen k neúspěchu? Připomínám, že sociální demokracii to už šestkrát nevyšlo a jednou ano, a z těch šesti pokusů to byly dva pokusy, které se týkaly této vlády. Mimochodem, ale když vám to tehdy vyšlo, tak dokonce ani nebyly tehdy předčasné volby, abych jenom připomněl pro pamětníky. Já si myslím, že máme povinnost mluvit o tom, že tato země je na cestě do smrtící spirály, pokud bude pokračovat v této politice. Promiňte, to je váš politický názor, ale mě by zajímalo, proč se mluvit musí ve chvíli, kdy je to hlasování o důvěře. To je přece specifický akt v poslanecké sněmovně. Hlasuje se, pokud vím, po jménech. Je to velmi zvláštní situace, která... Nevím, jestli je možné ji používat vlastně kdykoliv, kdy se vám nelíbí něco na vládě. My používáme vždy v té chvíli, kdy jsme přesvědčeni, my to používáme po třetí, to je po třetí, a vždy jsme jasně řekli ty důvody. A v této chvíli, když vezmu například postoj Věcí veřejných, které tady systematicky zrazují svůj program. Po třetí to bude to po třetí v tomto volebním období, ano. Které ještě netrvá ani dva roky. Ano. Ano, přesně tak. A já, když si vezmu postoj Věcí veřejných, které podle mě systematicky zrazují svůj program, vzpomeňme, co říkali ne na důchodovou reformu, církevní restituce, pak kdy hlasovali, tak tahle strana dneska na ty opatření, když jsem se díval, jak se na to staví, tak říká ne skoro na všechno. Kdyby chtěla toto ne vydržet, tak nemůže dodržet skutečně a rozhodla teda změnit to, co prozatím neustále zrazuje, tak by měla v tom hlasování podpořit ne této vládě. Tento program by měl být pro ní neakceptovatelný, pokud by ovšem program pro ní nebyl trhací kalendář. Na ty vaše návrhy, ale ještě využiju toho, že je ve studiu pan místopředseda Zaorálek, zeptám se vás, jak tedy budete Věci veřejné přesvědčovat či lákat, když slyšíte to, co říká pan předseda klubu Bárta.
No tak oni pravděpodobně budou jednat strany vládní koalice a samozřejmě ty návrhy jsou nedostatečné. To znamená, pokud budou chtít vytvořit program, který by skutečně něco v této zemi naznačil, aspoň z krize, tak prostě budou muset se bavit daleko hlouběji a vážněji a ukáže se, jaká je možná dohoda. Mně připadá, že v té podobě, jak se k tomu staví Věci veřejné, tak si nedovedu představit, že nějaký balík dají společně dohromady. Takže mně připadá, tento program je nedostatečný. Věci veřejné, pokud budou negovat všechno, co řekli, tak je vlastně ta dohoda nemožná. A pak je otázka, kdo je tady schopen dneska s nějakou alternativou přijít. Ale jinak, my jsme předžení, že tu nikdo za této konstelace není. Dobře, ale jinak, pokud platí to, co říkal pan předseda klubu Bárta, tedy když bych teď zopakoval svoji otázku, za ten pokus schodit vládu není určen k neúspěchu, tak co teď odpovíte? Když on sám řekl, že tedy proti vládě hlasovat nebudou. Já si myslím, že každé to hlasování tady má svůj čas. My začneme sbírat podpisy, budeme uvádět své argumenty a proběhne rozprava. Jako my máme povinnost upozornit na to, co nám připadá, že je smrtící spirála pro tuto zem. Jako pokud by se měli realizovat ty věci, které jsme tam četli, uvedu příklad. I když je to marný pokus, tak to upozornění skrze hlasování o nedůvěře prostě má podle vás smysl. Já si myslím, že je to naše povinnost, protože to, co dnes vláda předkládá, je útok na střední třídu. Kdyby se to takto realizovalo, tak by to znamenalo při zmrazení důchodu a předpokládané inflaci 10% v nejbližších 3 letech, že prostě řada důchodců se svými příjmy vůbec nevyjde. Jako a budou nám posílat dopisy, které jsem dneska dostal, že mi důchodce se ptá, co má dělat, jestli se má jít oběsit, protože není schopen s víc penězmi. Takových lidí prostě bude víc. A my máme přece povinnost říci, že tohle je něco, co je likvidační pro velkou část obyvatel. Pane místopředsedo Zaorálku, vám děkuju za účast v dnešním vysílání Událostí komentářů.